Vítejte u dalšího dílu podcastu Off-Season, ve kterém jsme vám slíbili, že už nikdy ho nebudu moderovat já, nicméně Zdenda je stále na mistrovství světa v hokeji ve Švýcarsku. Čechům se daří, takže tam bude ještě dlouho a já mám tu čest tu dneska mezi námi přivítat dneska asi nejznámější českou fotbalistku, jednu z největších českých ženských tvůrkyní obsahu a tvář českého fotbalu, Báru Votíkovou. Báro, vítej v Off-Season Talks. Děkuji, zdravím všechny a děkuji za krásný úvod. To je standard, ne? Teďko takhle. Standard, já vím, já jsem poslouchala pár vašich podcastů a ty úvody máte teda pěkně vymazlený. Máš už off-season teďka? Jo, mám off-season, v Arsenalu jsme skončili, vlastně jsem tam zabalila všechny svoje kufry minulý týden po posledním zápase a přijela jsem sem a tady si akorát jako tak dohledávám individuální tréninky, protože nás ještě čeká repre, takže teď mám takovou poloviční off-season ještě na týden a vlastně příští pondělí jedeme na repre. Na 2 týdny. Seš typ individuální tréninky, anebo jako s holkama? Týmový. Mě individuální tréninky nebaví, ale teď je prostě musím mít, protože mám ještě smlouvu v Arsenalu a vlastně nemám povoleno trénovat prostě a zapojit se jako tady s týmem, se Slaví, takže jedu zatím jenom individuální tréninky, ale nebaví mě to. Ale ta off story je, že se vracíš. Že se vracíš po sezóně do Slavie. Je to tak? Chápu to dobře? Nebo se stane ještě něco jiného? Zatím nevím, upřímně teda. Jo? No, mám ještě smlouvu ve Slavii na rok, a takže jo, buď zůstanu tady, anebo jestli ještě něco přijde, tak bych možná ještě, kdyby přišla dobrá nabídka, tak bych nad tím jako hodně přemýšlela. Dostaneme se k tomu. Shodou okolností, možná to je tebou, mužský Arsenal po 22 letech vyhrál Premier League. Já kam přijdu, tam se dějou věci. Já bych ti to chtěl. PSG byl podobný, ne? No, vyhráli Ligu mistrů. Vyhráli Ligu mistrů potom. No. Je v tom trochu vzor. Přišel Messi. Je v tom trochu jako pattern se opakující. Slavíte to nějak dohromady, nebo je to úplně mimo jako organizace prostě? Ne, v tom Arsenalu to mají zrovna tak, že jsou jedna organizace, že tam mají heslo jako One Club, takže tam jsou s holkama dohromady a je to hrozně hezký. I když tam měli taky nějaký svoje věci. Ale teď to vlastně budou slavit spolu, protože na tuhle neděli, tak se chystá jakoby ten parade, že prostě oba dva týmy, jak vždycky, tak chlapi budou na tom autobuse a budou projíždět prostě ulicema tam severního Londýna, který budou zaplněný lidma, má tam být asi 500 000 lidí, vlastně, který budou s chlapama slavit titul a holky v únoru vyhrály ten World Champions Cup, takže ty vlastně budou slavit to. Ale... Počkej, ty o nich mluvíš jako ty budou slavit to, tak jako... Jo, tak já jsem ještě měsíc jakoby to, ale už jsem vlastně tam odsaď. No, a já jsem tohle s nima, to jsem tam ještě u toho nebyla. No, to jsi přišla prostě akorát potom. Já jsem přišla přesně potom. Já jsem přišla na ten zápas se podívat, jak to vyhráli, takže možná je v tom taky ten vzor zase. No. Jako nepodceňuj tu svou roli v tom celém. Máš pravdu, zbytečně se podceňuji. Ano, jak se to upeklo? Jakože jak se upeče... Upeklo se to tak, že napsal mi agent a že v Arsenalu prostě schání gólmanku, protože tam měli krizi, že měli obě dvě ty gólmanky vlastně, který tam mezi sebou rotujou, tak byli zraněný a oni vlastně neměli nikoho a hrajou 3 soutěže a dost zápasů, takže se báli, že jim to vlastně nebude mít kdo odehrát, takže scháněli senior goalkeeper, což je taky jako senior goalkeeper někoho zkušenýho, tak... 29 let. 29 právě, jako nejlepší léta. No, dokonce jakoby je běžná fotbalová kariéra u žen. Naše rekordmanka Berty, Petra Bertoldová, tak ta hrála, tak teď nevím, jestli do 38, nebo nějak tak. A u těch golmanek je to, nemusí se tolik hejbat prostě. Ale u golmanek je to něco jiného, já si myslím, že jako my toho vydržíme víc. Takže senior goalkeeper 29 let. Ale mě teprve začíná. Ježiš, já jsem to teď teprve pochopila, jako co tam mám dělat. Takže co, takže volal agent, říkáš Arsenal, jasně. Přesně, že Arsenal, že by o mě měli zájem a tak jsem nad tím teda moc nepřemýšlela. Měla jsem z toho radost, že zájem z takového velkého klubu. A vlastně jsme to upekli během týdne, že bych tuhle příležitost chtěla využít, i když to bylo takový nejasný, i ta moje role, vlastně jestli chytat nebo nechytat, ale
ale chtěla jsem jít do toho, no, nechtěla jsem o to přijít. Kdyby to vyšlo a kdybych dostala tu příležitost, a jak těm pěkný. štacím přistupuješ k tomu fakt jako top sportovně, nebo ještě jako taky to podívám se do světa, jakou to má váhu to z toho celého? No obojí, jo, Fakt obojí. Top sportovně i vlastně to, že se podívám někam ven a mám to dobrodružství. Takže vlastně, když jsem šla do Paříže, tak jsem to brala hodně jako sportovně, ale neměla jsem od toho moc velký očekávání, jako že bych chtěla uspět, i když jsem chtěla uspět, ale byl to pro mě úplně vlastně nový svět a nový level a nevěděla jsem třeba, jak si tam povedu, jak zapadnu, jestli vlastně jako dostojím těch standardů. Ale vlastně se to tam chytlo dobře. Docela jsem dostala. Docela jsem obstála. A pro lidi, co nejsou daily fanoušci ženského fotbalu, tak dneska ta světová špička, tak je to co? Je to prostě ženská Premier League? Amerika. Amerika už jde Americká liga a ta anglická liga. To NWSL, americká a WSL. A pak prostě Francie. A pak bych řekla, možná bych řekla Německo, pak až tu Francii, Španělsko, Itálie, tohle budou asi ty top ligy. Jde ten trend napříč, protože my jsme tady v takový sport businessový český skupince vždycky říkali, že ženský fotbal je to, na co se mají všichni tady zaměřit, protože to bude nejrůstovější oblast. Přesně tak. Já jsem toho strašně fanda. Děje se to? Jo. Vidíš to? Jako děje se to napříč tím světem? Napříč světem se to určitě děje, ale tady jsme trošku pozadu ještě, no. Ale jako snažíme se, ale ještě tam nejsme. A co to znamená? Jako, kdy tam budem? Nebo co je to, až tam budem? Já nevím. Já nevím, kdy tam budem, ale třeba doufám, že třeba tak za 5 let doufám, že bychom mohli být prostě na jako zase úplně jiný úrovni. A co jsou ty body, aby si řekla, jsme tam? Tak když jsi to viděla prostě v Paříži, viděla jsi to v Londýně 2krát, tak aby si řekla, OK, tak to je ono. Tak... Je to ta práce s hráčkama odmala a asi ta vidina holek, že prostě se z toho dá udělat kariéra. Promiň, že ti to zase skáču. Mám 2 dcery, napij se, 3,5 a skoro 6 let. A teď jsem si říkal, že bych dal tu malou na fotbalový kemp, protože ona furt chodí, že kope do míče prostě a že bych chtěla na fotbal. A není kam. Já nemám kemp pro 6letý dítě. Aha. Všechno je to holky 11 až plus, jakože vlastně, a nemám kam to dítě dát. No. Co mám dělat? Já bych prostě chtěl tady tomu systému dát fotbalistku. Musíš, přesně, přesně, to je přístup. No, musíš asi založit ty tu akademii, když tady toho děláš tolik, nebo nějaký tábory. Já ti s tím pomůžu. Můžeme to tady spolu... Já nevím, jestli jsi viděla moje vystoupení v Tiki-Taka, ale já nejsem úplně jakoby oblíbenec českých fotbalových fanoušků. Jak to? Já dlouhodobě, co jsi tam plácnul? Dlouhodobě, ne ze srandy, ale i z přesvědčení jedu teorii, že hokej je národní sport, to se spoustě fotbalovým fanouškům nelíbí. Teď se to nelíbí ani tobě. No, mně se to samozřejmě nelíbí. Ano, a já jsem úplně v pohodě debatovat. ale myslím si, že není vhodné, abych já zakládal fotbalovou akademii pro ženy. Ne, já si myslím, že to je vhodný, protože proto máš jako zápal a vlastně to máš ty svoje holky a asi víš, jak to udělat, protože tady děláš spoustu super věcí. A ještě když se vrátím k tomu hokeji, tak jakoby máš pravdu, no. Prostě ty úspěchy jsou... Jako ty úspěchy jsou fotbaloví fanoušci jsou nekompromisní. A tak tady vyvoláme trochu rozruch, ne? To máme taky rádi. Aspoň se o tom bude mluvit zase. To je pravda. No nicméně zpátky. Utekli jsme a promiň. Ty body, kdyby se na to podívala za 5 let, teď tady prostě Slávě, tady postaví akademii na Šeberově, pokud to všechno povede, Sparta ji postaví na Strahově nebo někde, tak co jsou, jako když se na to podíváš a řekneš, tak jsem to vždycky chtěla dotlačit, můžu skončit prostě se svojí jako fotbalovou tvůrcovskou kariérou. Nebo třeba tam neskončíš, ale vlastně jako, co jsou ty body? Jakoby jak se tam dostat teda? Ne. Nebo moje body? Co budou ty, jako, že si na ně objektivně podíváš a řekneš, teď jsme ve stavu, že jsem pyšná na to, v jakém stavu je český ženský fotbal. Dobře, jdu na to. No. Podpora klubů, zlepšení podmínek pro holky, aby mohly trénovat a zaměřit se vlastně jenom na fotbal, protože potřebujeme, aby ta liga rostla a kvalita té ligy, aby to bylo zajímavé pro lidi, aby ty lidi víc chodili. Dneska nemůžou? Dneska nemají podporu holky? Nemají takovou podporu. Určitě je potřeba, aby ta podpora byla větší.
aby to prostě zázemí bylo, jako většina holek chodí do práce, neuživí se tím tady. Je to prostě profesionalizace těch holek. Určitě profesionalizace. Jako to třeba udělali v Anglii s anglickou ligou, kterou profesionalizovali. Jako bude to mít boom obrovský, jako je potřeba proto ty kroky udělat. Pak marketing třeba, aby se vědělo, že se ty zápasy hrajou, aby se z toho udělali prostě eventy, aby ty lidi chodili rádi. No, nemáš pocit, že to jsem nabral já, tento pocit. A je to taky velká část toho, proč si vždycky tvrdím, že hokej je národní sport, protože ženy dneska ženy jako ženský publikum nefandí fotbalu jako takovýmu, nebo z těch čísel vyplývá, že prostě nekoukají na fotbal jako takovej, jsou spíš přikloněný a dělají tu větší polovinu tomu hokeji, tak nebyl by ženský sport právě něco, na co by se dala... ideální. No je, na co by se dala nachytat ta ženská jako polovina? Přesně nad tím přemýšlím i tak, že jako by bylo hrozně hezký, kdyby ty ženy prostě podporovaly ty ženy v tom fotbale. Tak nad tím takhle přemýšlím. No, takže profesionalizace, komunikace té ligy. Komunikace té ligy, marketing a Dneska, vlastně to nejdůležitější. Kdo to dělá dobře dneska tady? Kdo je aspoň na cestě, že to je dobrý? Jsme na cestě Slavie, ano. Sparta, a pak jsou tam ještě Slovácko, Liberec, Plzeň a pak nevím, jak vlastně jako ty kluby ty smlouvy nabízí a jaký jsou tam podmínky pro holky. Ale co se týče marketingu, tak tady vlastně nejvíc dělá Sparta a Slavie. Já jsem byl kdysi na Letný, na tom derby, co bylo jedno. Myslím, že Slavia vyhrála 3-0, nebo to třeba 2-3 roky zpátky. Aha, bylo 6700 lidí, nebo tak něco. A vlastně mi to přišlo fajn. Jako byl to hezčí, byl jsem s holkama svýma. Jo, je to fajn. Jako ty derby jsou zábavný, protože my to mezi sebou máme vyhrocený. Sparta Slavie je úplně stejně jako chlapy. A my se tam... To je triky téma teďko. Je to je to triky téma, ale možná jako ty... Takhle, já vím, jak my to mezi sebou máme vyhrocený. Jakože Sparta Slavie a jak po sobě jdeme. Protože my se tady prostě hlavně pereme o ten titul, takže je to vyhrocený mezi náma. Když se na to podíváš, tak tady ta cílová stanice, je to prostě... Chtěla bys to stihnout do konce své kariéry? Nebo je to, že to bude trvat 20 let, když to tady vidíš, jak to všechno jde rychle? Nebo pomalu. Nebo pomalu. Mně by se třeba hrozně líbilo, kdybych za svoji kariéru, kdyby se vyprodal Eden. Kdyby se udělal nějaký takovejhle rekord. To by se mi třeba hrozně líbilo a myslím si, že je to reálný. Kdyby se jako všechny tyhle kroky udělaly dobře, ta propagace a dalo by se tomu prostě to, co je potřeba a ty lidi tady jsou, který můžou chodit. Jako Slavie má fanoušků strašně moc, Sparta taky. Kdyby jenom část toho prostě přišli na ten náš zápas, tak se to udělá. A teď byste měli 8, 9 nebo keca? My jsme měli 7? No, skoro 6,5 jsme měli. Vlastně za minulou sezónu, co jsem tady byla tu celou, co jsme vyhráli titul a ještě se o nás natáčel ten dokument. Vlastně bylo krásný. Tak to jsme udělali jednou asi 6200 a potom ten další zápas asi 6500. Takže to byl, snad nekecám, ligový rekord. Je kam růst, ale. Je kam růst. Takže... Aspoň na trojnásobek. Takže cíl prostě je Báry Votíkové. Než skončím, chci vyprodat Eden. Než Bára Votíková skončí s fotbalem, tak bych chtěla vyprodat Eden. Chtěla by být Neřekneme, jestli na fotbal nebo prostě s koncertním vystoupením. Je to tak, no. Prostě můžeš se stát, že za rok začneš zpívat a vyprodáš. Evi, můžeš tam hrát v Bene. No, někteří vyprodají 3krát třeba. No, ale kdyby se k tomu udělal, jdu tam, hrozně se těším. Kdyby se k tomu udělala nějaká pěkná show a pozvala se třeba Helena Vondráčková na halftime. Ta už tam teďka byla, ale včera nebo kdy to bylo, na zahradní slavnosti. No, tak by mohla ještě jednou na ten náš poločas. Ale Eva je taky 13. Vy máte takový dobrý vztahy. Eva je taky 13.6. Máš na 13.6. lístky? Mám na 13.6. Takže prostě z off-seasonu pak půjdeš ještě na Evu. Já jsem právě chtěla udělat, že bych obcházela všechny vlastně český interprety, kterým se povedlo vyprodat Eden a ptala bych se jich, jako jak to udělali a jak to máme udělat my.
No, a když tohle řekneš na Slávii, prostě Kubovi Mačátovi nebo někomu a řekneš, ale jsem tady all in a chtěla bych prostě pro ten ženský tým tohle zvládnout, tak půjdu do toho? Nebo jaký je přístup tam? Ještě jsem nepřišla s tímhle. Teď teprve přicházíš, Kubo? Chtěla bych přijít. Kubo. Martine Řího. Martine, já přijdu. No ne, tak... No je to způsob, jak by se to asi mělo udělat, no. Někdo do toho prostě musí hrábnout. A já bych to chtěla zkusit. Neskusit, ty to uděláš, to jakoby, chápeš? Jo. Manifestujem. Já to udělám. Takových, co to zkusilo, je spousta. Já to udělám, já vyprodám Eden. Ano. Jo, vyprodáme Eden. Vy společně prostě Slavě. Společnýma ženská. silama. Ano. No a bylo by vidíš, to krásný. Tak to můžeme skončit tady, protože to už větší... Jako máme hotovo. Víc už jako nejde. Víc už tady neřekneme. Co víc tady mám říct? Prostě to je můj největší sen, asi se u toho rozbrečím. No ne, to je dobrý, ale... Že jo? Já mám rád ambiciozní lidi, co mají cíle. Ono to bude bolet a bude to trvat, chvíli to zabere, ale... Určitě. Jakože nereálně to vůbec není. Ale není to nereálný. Protože já to, co vidím i v rámci toho ženského fotbalu po světě, tak tam se každý týden nějaký rekord láme. Prostě v Anglii chodí 70 000 lidí na finále a Manchester City hraje s Arsenálem tady před prostě plným stadionem. Jo. A... Jako na Arsenal průměrná návštěvnost je 34 000 za tuhle sezónu, co jsme tam byli. A když se podíváš na ty stands, jakoby do těch ochozů, tak co to je za lidi? To je jako... Mladí lidi, rodiny. No, oni tam z toho, tak oni tam tím žijou, že jo, každá ta rodina má prostě svůj tým, který mu fandí a je to jejich kultura a chodí tam takhle jako každý víkend fandí tomu. A jsou to stejný lidi, co chodí na... Ježiš, to nevím, to nemám úplně... Jo, to? takhle. Myslím si, že jsou to trochu jiný lidi. Že to bude takovej asi mix, ale nevím. Ale myslím si, že je to trochu jiný publikum toho ženského fotbalu, než na ten mužský. Nicméně premisa, že ženský fotbal je něco, kam se vyplatí zainvestovat teďko, protože všude po světě boomuje a je jenom otázka času, než boomne u nás. Jako je to nevyhnutelný. Do roku 2030 to má být ženský fotbal jako takovej, má být mezi top nejpopulárnějšíma sportama na světě. Co chcete víc? Co chcete víc? Co chcete víc? A ještě tady mám nějaký čísla. Pracuješ s tím nějak vědomě? Jakože využíváš to... No tak jak v tom člověk je, tak čtu, taky se o tom prostě, že furt bavíš někde a je to téma, který mě zajímá a prostě je to moje srdcovka, taky bych tomu hrozně ráda pomohla, takže se snažím prostě v tom nějak být, abych věděla, v jakém světě jsem a abych věděla, co mám dělat. Zase vezmu zpátky do hokeje. Když máš prostě Martiny Nečasy a Davidy Pastrňáky, tak oni už vlastně jsou tak daleko, že už nepotřebují pro ten sport nic dělat. Je to tak, je to tak. Že jako najít někoho, kdo je ochotnej jako položit ten svůj obličej a ten svoje nějakou jako pracovní kapacitu do toho, aby jako pomohlo popularizovat ten sport, je vzácný. Tak jo. Po třetí koukám do kamery. Děkuju. Ty to děláš i pro ty svoje holky, že? No, jako každý, kdo prostě podporuje nějakým způsobem ženy, tak si myslím, že by to bylo jako hrozně dobrý krok tohle udělat a jak říkáme, jako má to být na topce prostě sportů tady, takže jako za mě má určitě smysl do toho investovat. A v rámci toho hnutí nebo v rámci i těch spoluhráček holek kabiny, tak vnímáš, že to jako vnímají oni stejně? Že vlastně to, co děláš jako pro dobro toho fotbalu? Nebo si říkají, hele, ty vole, co se nám tady zase... Já nevím. Co se nám tady prostě, proč to natáčí? To tady zase vymýšlí. No. Jo, já myslím si, že jako spousta holek to ocení a já furt jako si říkám, že toho můžu dělat víc a zase spousta holek, který třeba nad tím takhle nepřemýšlejí. Já jsem koukal na tvůj YouTube, poslední video vyšlo před 8 měsíci. Je to tak? Je to náročný skloubit život tvůrkyně a fotbalistky, ale já jako tu tvorbu mám spíš jako hobby, než já bych se tomu hrozně chtěla věnovat někdy, možná po fotbalové kariéře, protože jako ta YouTubeová hra je jako, to taky musíš hrát dobře nějakým způsobem a já na to nemám kapacitu takhle s fotbalem. Já jsem prostě profi fotbalistka, jsem tam full time, jsem pořád na tréninku nebo na zápasech, toho času je málo a říkám, třeba spíš až po kariéře. Dostaneme se k tomu. Kdybys měla porovnat tady ty svoje zahraniční štace, Paříž, jeden Londýn, druhý Londýn, Praha,
Tak co ti utkvělo v hlavě nejvíc teďko? Liga mistrů v Paříži. Tam jsem taky zažila vlastně svůj odehraný zápas a rekord, takhle návštěvnost, tak to bylo krásné. Je to prostě úplně něco jiného, když hraješ na plném staďáku a ty lidi ti fandí. Takže ta Paříž, jako v tomhle mám na to hrozně hezký vzpomínky. Já jsem strašně ráda, že jako tam jsem byla ještě dost tvůrkyně. A že... No já jsem tehdy velmi intenzivně sledoval. Fakt, jo, ještě to mám radost, protože tam jsem jako měla ty koule na to vzít tu kameru, lítnout po zápase na hřiště, všechno to tam nabrat, pak jsem náhodou natočila Mbappého, když nám tam gratuloval, jako vznikly z toho super věci. Má to asi 3/4 miliony views. Super ohlasy, jo. To už je jako, no, to už se těžko dělá znova, takovýhle věci, no. A jak to myslíš, že kdybys přišla, prostě proběhla tam jako Arsenálem a natočila Artetu, jako... Takže už... Já se k němu nedostanu asi takhle, no. Ale ono to v té Paříži bylo i tím, že jsem tam byla delší dobu a hrála jsem a byla jsem tak v kóru toho týmu a cítila jsem se líp a dovolila jsem si víc, protože jsem tam tu pozici vlastně na to měla a ono, když vlastně někde furt je to o té sportovní stránce hlavně, když třeba seš někde tak jako často frustrovaný, že málo hraješ, tak pak se ti tam úplně nechce, tam nevydáš za sebe to, co by to video potřebovalo a to, co mělo třeba ty videa z té Paříže. Což pojďme teda ještě k té sportovní stránce, protože jsi primárně profi sportovkyně, tak jak vypadá den profi fotbalistky, jako pro představu se lidí, co dneska nevidí, jak vůbec český fotbal na jaký úrovni. Tak jaký den vezmeme? Ono je to vlastně dost podobný. Jestli vezmeme třeba v Arsenalu, když jsem tam teď byla, tak tam příjemný vstávačka v 8 hodin, v 8:30 vyjíždím a v 9 máme jakoby report v centru. Jsem to měla kousek, že jsem bydlela 15 minut od centra, což bylo super. Teď jezdím třeba 45 minut ráno tady v zarvaný Praze, což mě totálně irituje. Takže přijedu tam do centra. Jsi blíž tomu jednu, že jo? Jsem koupila trošku barák na úplně druhé straně Prahy, takže samozřejmě nepříjemný. Já budu lobovat za metro nějaký. Nebo za tréninkovou akademii Slávy někde poblíž. Jo, ideálně, no. Kdeže je ten Šeberov? No to bude někde podle mě to. Teď jsme se teda ukázali jako obrovský znalci, ale počkej. No právě, velký znalci. To bude podle mě někde za Štyrkou. Je vidět, že jsme plzeňáci. Že jsme na to, že jsme skoro plzeňáci, příbramáci. No nic, mám pro tebe blbou zprávu. Že jo, je to úplně podle mě někam na ten. Je to normálně v Průhonicích. Jo. To jdeme za Chodovem. Ježišmarja, no. Tak. A někde u Benešova. Jsi tady nahoře někde, ne? Já jsem tam nahoře úplně, no. Ježiš, tak to je strašný. Tak to je ještě horší. Ráda, super. Tak já budu vyjíždět v 5 ráno. Dám si posilku, všechno to oddělám už ráno, abych se vyhla té zácpě. Takže den. Takže přijedeš tam do toho centra, nachystaný snídaně, tam máš všechno, Sue tě pozdraví a kuchař den. Tam to bylo jako fakt parádní, že to zázemí je fakt hezký. Pak máme meeting, takže si řekneme, co na tréninku, uděláme nějaký analýzy ze zápasu. Pak jdeme na trénink, máme aktivaci individuální řízenou. Pak máme trénink. Ty byly docela krátký, jak byl naflákaný program, takže jsme měli docela krátké tréninky, rychlý, intenzivní. Slezeš ze hřiště, často máme gym, máš individuální plány, takže pak se ještě třeba půl hoďku posiluješ, pak jdeš na obídek. No a třeba jsem byla v 12:30 ve 2 doma, pak máš hodně času. A v té Anglii to bylo takový jiný, protože tam ten život pro mě byl pomalejší, protože tam nemám tolik projektů, nemám kámoše. No ne, to je super, že? To je vlastně super. Je. Máš fakt klidnější život. Teď já se v Praze nezastavím, protože pořád něco. Tam prostě přijdu z fotbalu a mám vlastně klid. Jdu si na procházku, něco si přečtu. Snažila s přítelkyní, takže jsme jako měli takovou dost pohodu spolu. Hodně jsme jezdili na výlety. No a tady ten život je takový hektický v Praze, no. Co ti budu? Musíš prostě se odstěhovat někam za Prahu potom. Ale někam jižně, abys trefila na Benešov. Abys trefila ten Šeberov potom. A z těch 3 tvoje nejoblíbenější štace? Nebo 4, dejme tomu. PSG. Jo, je to fakt takhle, jakože úplně srdcový? Jo, je to srdcový. Asi jak to bylo prostě to první a povedlo se to, že jsem tam byla fotbalově spokojená, že jsem hrála. A líbila se mi Paříž a hrozně jsem si sedla s tím trenérem, bavily mi ty tréninky, holky byly fajn, i když máme jako tady náš hashtag trauma bonding, protože já jsem tam
byla zrovna v období, kdy vlastně se tam stala ta kauza, nevím, jestli o tom víš, ale vlastně jedna hráčka francouzská napadla spoluhráčku francouzsku, že nechala najmout prostě týpky, asi 4, aby jí zmlátili železnýma tyčema po jedné klubové akci. Takže ji domlátili a jako důvod toho bylo prostě, že konkurence a že tady ta hráčka A chtěla hrát. Takže nechala zmlátit hráčku B. A myslím si, že doteď se to vyšetřuje, že to asi ještě není uzavřený, ale fakt to skončilo nějak takhle, protože co jsem četla naposled, tak jí našli v noťasu nějaký jako návody, jak někomu rozbít češku, nebo jak umíchat nějaký jed a takováhle historie. Tak to bylo fajn místo. To super. Parádní. No a pak se to tam teda jako začalo hrozně hrotit ze strany na stranu, protože jedna jako část týmu se přikláněla prostě jakoby na stranu ty jedný, druhá strana na stranu ty druhý a pak to vlastně celý ten příběh tam toho bylo hrozně moc, pak to vyústilo v to, že na naše domácí zápasy chodili naši fanoušci a vždycky, když ta zmlácená Keira, tak vždycky, když měla balon, tak oni na ní bučeli. Protože zastánci hráčky A si je prostě jako takhle jako poslali proti ní. No, takže to super jako... časy, super časy. A tak to, jako, když jsme se bavili o tom, že fotbalový prime stále přichází, tak tam je ještě nějaká v hlavě prostě myšlenka, že by ses tam někdy vrátila, nebo už to unreal? Do PSG? Nebo někam? To nevím, teď nevím. Jakoby vlastně by mě to lákalo, proč ne? A odchází tam odsaď Mary Earps, to teď asi půjde do toho London City. Tam se taky dějou věci, ježišmarja. A takže jakoby je tam volné místo, ale jestli by měli zájem, jakoby. Zadala jsem to agentovi. No. Musíš si tu cestu jako no je to také, ale to také i v té komunikaci, prostě nikdo na tebe nečeká nikde. Přesně tak, prostě nikdo na tebe nečeká. No, bohužel to tak je. Musíš tomu štěstíčku jít naproti. Což je všeobecná životní poučka, je prostě zavolejte, kam potřebujete, většinou to dopadne dobře a nikdo vás nečeká, takže si to prokopete si to sami. Je to tak, no. No. Což ty jsi zmínila na startu, že jsme oba Plzeňáci, já jsem z Příbramy, já jsem velký fanoušek Marily Příbram. Marila. ale pak jsem studoval v Plzni, takže moje srdíčko bije pro Plzeň jakoby ve všech ostatních sportech. A ty jsi začínala normálně v mužském fotbalu, jako se asi běžně tehdy začínalo. Mm-hmm. Máš pocit, že to na tebe jako, že to vlastně bylo přínosný pro tu celou věc? Jestli, a ta otázka míří tam, jestli, když já dneska mám ty dcery, jestli by taky neměli začínat v mužském fotbalu a jestli není to rozdělování mužský ženský fotbalový tým. Já jsem byla u kluků Teje Sokolplasy. Tak tam jsem byla, teď jsme tam byli o víkendu se podívat, to je krásná nostalgie, hráli dorostenci, prohráli asi 10-3, nevadí. Takže tam jsem začínala asi, když mi bylo 7 a vlastně do mých, já už nevím, já to mám všechno slitý, ale dlouho jsem měla prostě střídavý start, takže jsem těch zápasů hrála hodně, vlastně i s klukama, i s holkama a myslím si, že je to teda fajn, že když můžeš hrát s těma klukama. A už tehdy měl ženský tým? Ne, to bylo s klukama, čistě klučičí tým a já jsem tam byla asi jediná holka a pak se ke mně přidala ještě spolužačka ze školy, když jsme byli úplný děti. Ale byla jsem tam vlastně pak sama ještě do těch dalších kategorií, jak byli mladší žáci, starší žáci. A asi do starších žáků jsem hrála za kluky. Že jsem to měla tak střídavý. Protože abych zase tréninky do Plzně náročný, že tady to skloubit práce, tohle jako naši děda mě hodně vozil, takže ten měl spoustu času, tak ten byl rád. Tak ten mě vozil 2krát do týdne do Plzně a pak jakoby další dny mi pokryly plasy, tréninky. A pak o víkendech zápasy, no a někdy jsem hrála 2 zápasy za víkend. A je to, ten trend ze světa je takový, že ty holky už prostě odmála dneska mají svoje vlastní týmy, anebo také je to, že to máš spojený do nějakého věku a pak se rozpadnete do... No já si myslím, že jakoby na menších městech, tak tam jako nejsou dívčí týmy, že tam prostě holky hrajou s klukama a pak se to slejvá vlastně, nebo ty dívčí týmy vznikají asi ve větších městech.
že to není úplně na každý vesnici, to není normální. To bys ani nenaplnil. Máš pocit, že ti to dalo něco do života, tady ten... Být s klukama? No tady je to ta sportovní kabina je specifický prostředí. To jo, ale zase jsem tam byla do nějakých 13, pak už to bylo divný. Jo, pak jak tě hitne ta puberta, tak pak už je to jako blbý, že se tady před nima budu jako převlíkat, nebo kam mám jít, tak jsem se chodila převlíkat na záchody, že jo, protože to už je ti pak nepříjemný. A jestli mi to něco dalo, já jsem byla vždycky taková klučičí, takže já jsem byla na tu klučičí kabinu zvyklá a možná mi tam bylo, a vlastně by možná bylo líp vždycky s klukama, protože jsem měla kluky kámoše, spíš než holky. Nevím, no, mám takovej tuší kořínek. Je to vyformovalo, což teda ty jsi v roce 2014, pokud se nepletu, debitovala v lize. To dobře? Ani nevím. No, a v roce 2015 jsi založila YouTube kanál. Fakt? Takže 2014 debut v lize za Plzeň. To musím zase poskládat. 13-14. Pak jsem zakládala... Pokud jsou mé zdroje správné, tak 13-14. A 2015 máš YouTube kanál. Asi jo, asi to dává smysl takhle. Jak se tím tehdy přemýšlela? Bylo to jako... Nad fotbalem? Nad YouTubem? No obecně, jakoby nad fotbalem a YouTubem. Protože to chtě nechtě to šlo dohromady všechno. Chtě nechtě, časem. Já jsem neviděla prostě ve fotbale budoucnost. Jo, teraz úplně. Jo, no a xkrát jsem končila, protože ty podmínky tady nebyly a jako jestli si tím tady někdo prostě v dospělém věku vydělával pár tisíc, tak jako to bylo pár lidí. No takže jako ta vidina toho nebyla, takže já jsem se spíš chtěla hodit někam prostě, čím se třeba uživím, ale to jsem ještě ani nevěděla, že třeba bych se mohla živit YouTubem. To jsem spíš pak později přemýšlela nad nějakou filmařinou. Ale ten YouTube jsem taky začala, takže já to zkusím, protože jsem chtěla být herečka jako mladší, ale zase splas prostě, když nemáš vůbec žádný zázemí a o téhle branži vůbec nic nevíš, tak jak se máš někam dostat. A prostě přišel trend YouTube a mně se to strašně líbilo, ať už to byly nějaký ty hraný scénky, v tom jsem se jako hodně našla, nebo nějaký vlogy, prostě mě fakt hrozně bavilo sledovat YouTubery, já jsem to chtěla začít dělat taky, tak jsem začala a doufala jsem, že třeba jako díky těm sketchům nebo díky tomu YouTube, že se dostanu k tomu herectví. Takže prostě si to musíš otevřít sám, no, ty dveře. To už je po druhý, co to tady... Je to po druhý, co to říkáme, no. Je to tak. A pak v momentě, kdy jsi jako přestoupila, ty dneska říkáš Domovský klub Slávy. Jo, je to domov. Je to domov? Je to domov. Beru to jako domov. Tak jak šly ty cesty spolu? Jakože fotbal ti začínal jít víc a víc a začínal se zjišťovat, že asi se tím budu živit někdy, nebo možná se tím budu živit. Což já nevím do kdy, ale jestli ten moment byl až jako budu živit až PSG, nebo jestli to bylo, kdy to nastalo vlastně. A vedle toho ti roste tady ta jako Taky budu tady s tebou ukazovat. No vedle toho ti roste creator kariéra, která dneska vlastně je hodná obdivu. A v obě ty cesty jsou hodné obdivu. Jo, je to... A dělat jedno profesionálně je vlastně těžký, dělat v obě profesionálně je obdivuhodný. Tak jak to dělila? Protože bylo to výhodný v tom, že ty si v momentě, kdy ta tvoje práce byl YouTube, vlastně to, co ty holky chodily a hrály a chodily do normální práce, tak ty si vlastně točila YouTube. Jo. Já jsem začínala prostě fotbal, Slávie. Třeba tipni si, kolik byla moje první smlouva. 10 000. Fotbalová. 3 000. 5 000. Míň. Míň než 5 000? Aha. Já nevím, 2 500. Fakt? Jo, 2 500, prostě jak úplný ucho a to, takže... A teď je kolik prostě? To ti bylo 20, To mi bylo 17. 17. No, takže... Tak to je jak junioři, okay. No, junioři prostě. Přesně. A to, což jsem byla. No, takže... fotbalová kariéra, že jo, a do toho se mi sice rozjížděl YouTube, ale ještě jsem si tím nevydělávala. To vlastně přišlo, až když jsem se trošku tak nějak jako zapracovala trochu tady i mezi lidi a zjistila jsem, že jdou dělat spolupráce, že se tím dá vydělávat, ale to taky zabralo nějaký čas, takže já jsem chodila na brigády, jsem chodila do Rily na letiště, jsem si za léto vydělala 20 000, byla jsem jsem bohatá, mám na život. Rodiče mi hodně pomáhali. Do toho jsem vlastně ještě jezdila do školy, že jsem dělala dálkově, protože já jsem studovala na Gimplu v Plasích, takže 2 roky jsem ještě dělala dálkově školu, takže fotbal, brigáda, učit. Xkrát do týdne jsem jezdila vlastně do Plas,
2 hodiny, ještě po nocích. Máma mě vyzvedávala na vlakáči. Udělala jsem dopoledne prostě testy ve škole a jela jsem do Prahy na trénink, tam jsem se zase ohřála. Jsem se tam snažila zapasovat nějakou tu brigádu a do toho jsem se snažila udělat nějaký YouTubeový videa. Takže já nechápu, když to takhle říkám, tak nechápu, jak jsem to jako dávala. Já jenom zvláštní prvek celé té věci, kromě toho, jestli přišla do Arsenalu, vyhráli titul, přišla si do PSG, vyhráli ligu mistryň, tak ty jsi v obou těch odvětvích svých byla vlastně velmi brzo. Ty jsi tam byla, když tam ještě nebyly žádný peníze. Přesně. Takže ty jsi musela všechny ty... Já jsem úplně průkopnice všeho. Všechny ty věci odmakat, jakoby, aby jsi jako odedřela a pak dneska, když přijdu ty lidi, tak už to mají prošlapaný, když přijdu nový fotbalistky, už nedostanou 2,5 tisíce, ale třeba 10. Jako, tak je to není nic zásadního. Ale už tam byla, a teď přijdu nové mladé ženské tvůrkyně a taky už tam byla, a taky už vlastně tady od v prvních měsíci svého fungování chodí na PR eventy a je to vlastně fantastický. Vlastně ví, kam to vede, takže co dělají. Co bude další jako oblast, kam se vrtneš, protože to vypadá, že máš čuch na to, co tak za 6, 7, 8 let vyroste. Bitcoin. Nebo víš, že nebo to ženský fotbal navždy? Ženský fotbal to bude navždy. Tvorba to bude taky asi navždy. Tedy ty 2 světy propojený. Ale zatím jako, abych tady se podívala do mý křišťálové koule a s něčím tady takhle přišla, tak to teď nemám. Teď se fakt zaměřuju prostě na tyhle 2 věci a na to, abych hrála dobře, protože jakoby věřím tomu, že když jako, že teď to, co tomu můžu dát, je být co nejlepší hráčka a k tomu si tak nějak jako sbírat prostě tady poznatky, jak tomu pomoct prostě i mimo. Ale dál nevím, to budou asi fakt to budou tyhle 2 věci, když nad tím takhle přemýšlím. Jak jsi tehdy... Tebe něco napadá? Ty jsi taky takovej inovativní. Co by to bylo? Co by to bylo? Já myslím, že ženský fotbal český má neuvěřitelný... Počkej, ještě než to řekneš, promiň, třeba jsme chtěli říct úplně to samý. Myslím si, že ne. Ale řekni. No, jak jsi říkal, ty tábory, nebo tak jo, bych... to myslím, že určitě, no. To myslím, že určitě. Tak tohle, ale to tak jakoby mi spadá do toho ženského fotbalu, že jakoby to je třeba krok, jak bych to myslím, že jestli máš aspoň trochu času, tak ženské fotbalové kempy, báry Votíkové pro holčičky, je to nejhezčí, co můžu dělat. Krásný, vidím se v tom. Je to taková alternativa Tary Kempu, ale mnohem sofistikovanější a s lepší cílovkou. Děkuju. ale že ten, jako to by mi dávalo smysl. Protože myslím, že přichází, a já to vidím na tom univerzitním hokeji, přichází generace rodičů, co vlastně nad tím, co ty děti jich budou dělat, mnohem víc přemýšlí, než byli naši rodiče. Jako naše rodiče použili ten sport jako... Ať nezlobí. No, já nechci být takhle explicitní, ale přesně jako odkladiště ve velkých... To taky hodně explicitní. No, ve velkých uvozovkách. Prostě jako, že co bude dělat to dítě po škole. A nepřemýšlej nad tím, jestli, jako já nevím, jestli se s hokejem dá dostat na univerzitu, nebo jestli to bude vhodný pro vzdělání, nebo jestli může být profík, nebo nevím něco. Ale majorita těch rodičů přemýšlela, jako, že jasně je to samozřejmě škola, sport, nazdar, tady máš nějaký si vyber a běž dělat. Ale že dneska, co vidím, tak ty rodiče chodí a vlastně hodně kalkulujou nad tím, co to znamená pro jejich život, když to dítě to bude hrát. Protože dneska chodí rodiče a říkají, já nechci, aby jsem jakoby tady trávil všechny víkendy. Můj čas je mnohem cennější, než čas toho dítěte, co s ním stráví, jako co tady s ním budu jezdit po víkendech, jako po sportech. A hodně kalkulují tohle. Kalkulují jako, co z něj bude, když z něj nebude profík. Prostě jakoby, protože ten profíci budou 2%, 3% těch lidí a zbylých 97 z toho jakoby bude mít ten zážitek 15 letý, ale na konci z toho vypadnou nic z toho nebude nic, jakoby, kromě toho, že je to vyformovalo. A myslím, že ženský fotbal může být v tomhle hezký, protože to jako ženských kolektivních sportů není mnoho dobrých na takovýhle úrovni. Ženský hokej se na to trochu, jako, myslím, že dělají hezký. Teďko Terka Sadělová dělá takový ty kempy pro malý hokejistky, dělají to s Kauflandem, že prostě ti udělají, přijďte všichni, kdo chcete. Je to strašně hezký projekt, že jakoby jenom představíš těm holkám ten sport. A myslím, že jestli to v českém fotbalu má někdo dělat pro ženy, tak si to teď. Takže v kempech, myslím... Já se tady takhle úplně zasněně koukám na tebe, jak si to krásně shrnul. No ale je to tak? Je to tak? No, to takže kdy první termín? Takže letos už to mluvíš mi z duše. Letos asi ne. Letos máme tady jiný plány. Letos jdeme na off-season, ale... Ale zajdeme si tady v Holešovicích někam sednout a myslím si, že bychom si o tom hezky pokecali. No, tak jenom to... A myslím, že to je i oblast, na kterou získáš jako velkou podporu, veřejnou i finanční, i komerční podporu, protože to je opravdu... No hele, ale tak zbytek už bez kamer.
Jo, přesně. Nebo hero. Ne, to ne, ale že to je opravdu jako vzácný, no, tady ten tvůj vklad toho, že nevím, to, co je Ondra Novotný pro MMA a Octagon a bojový sporty v Čechách, tak ty jsi vlastně pro ženský fotbal, že? Ty jsi jako... Jako to je hrozně hezky takhle, že to takhle říkáš. No ne, tak ten... Děkuju. Každý ten... To je fajn kluk, ten Vilda. Mám ho ráda. Ne, tak to přemýšlím zatím je prostě ty potřebuješ nějakého ambasadora té oblasti a ty si českému fotbalu svojí pílí tady spadla z nebe, takže což končím se superlativama, ale myslím, že ať už to oni nebo ty využijete nějak, tak český fotbal v tomhle má jako vlastně hrozně dobrý asset. Zpátky k těžkým tématům. Co to působení na sítích není easy? Často? Působení ve sportu není easy, tady žijeme v době, kdy prostě českým teniskám posílají lidi výhružný zprávy, že jim poslali tikety a blablabla. Jak ty si to brala, když jako rostla nějaká tvoje sláva a do toho si sportovala a do toho chodili určitě komentáře, které byly, hele, jako na co si, nevím, víš, jako... Mně teda žádný zprávy asi o posraných tiketech nechodily, anebo mám prostě filtr na Instagramu a vlastně jakoby toho čtu hodně málo. Ale jakoby ty kritiky prostě na internetu je hrozně moc a máš ji všude a v komentářích, ve zprávách, pod příspěvkama. Poslední, co jsem jako měla velkou vlnu, ne ani kritiky, ale hejtu, tak bylo, když jsem vlastně přestupovala do Arsenalu, tak tam na jednom takovém tom fotbalovém profilu českým, já to nebudu jako jmenovat asi, ale tak v těch komentářích, tak já jsem normálně koukala a že jich tam bylo hodně. Tam se jako strhla lavina hejtu vyloženě. Jako, že jdu do Arsenalu. Já Jako Češi nadávali, že... Češi, kluci, chlapy. To byly samý chlapy, který tam psali nenávistný komentáře. A nevím, asi chtěli být vtipný, co si samozřejmě jako chtějí, co si dokázat, chtějí tam nazbírat lajky u toho komentáře. Nevím, ale já si z toho nic moc nedělám. Já jsem docela jako tvrdák v tomhle, tak já působím na sockách od mých 16, takže já jsem si prošla docela tvrdou školou už v té době a vlastně jsem s tím počítala, věděla jsem, že to přijde a já si jako z nějakého hejtu nic moc nedělám, že by mě to zasahovalo. Je to jediná funkční strategie? Jakože protože dneska i ty sportovci vyrůstají s těma sítěma, chodí do té školy, mají to přilepený k ruce, do té nějaké jako konfrontace online se dostávají mnohem dřív, než bylo zvykem. Tak je to jediná strategie prostě jako zavřít a být dostatečně silný na to, že to odráží od sebe prostě všechno. Asi jo. Jak jinak to chceš chránit? Jako nastavit prostě nějaký pravidla na tom profilu, což vlastně můžeš. Jinak to je nevyhnutelný. Nebo prostě dát osvětu lidem. To je prostě o lidech. Jo, já jsem velký zastánce který tohle píšou. Sítí na občanku, to jsem hrozný jako propagátor. Že myslím, že ty lidi by si nedovolili tolik v momentě, kdy to máš říkat svým jménem. Jako... Protože většině v tom reálném životě to neděje. Že? Jak prostě je to přesně, jako nikdo ti to takhle jako neřekne přesně jako do očí, ale na tom internetu jako anonymně, tak tam je každý frajer. Že tam ti vypálí úplně cokoliv. Takže já prostě mám jako takhle zeď a vlastně je mi to jedno. Moc to se mnou prostě nehejbe, anebo se tomu vyhejbám a nečtu to. Doporučuji. Což teda zároveň... Takže zatím jak jinak s tím chceš bojovat? Nějak, podle mě musíš to vlastně sám jako v sobě s tím to zavřít. No. Zatím sám a to by jako lidi museli dostat rozum. Což je velké... Což samozřejmě složité. To je si pojďme říct. A váží se na to otázka, ty si před 7 lety, tuším, jestli to správně počítám, v rámci své knihy provedla svůj coming out, tak v ten moment to bylo jako zintenzivnělo to, anebo prostě na to musí být člověk v tvý pozici, vlastně jako silný mentálně. Jo, já už jsem na tohle byla připravená, že jakoby dělala jsem coming out s tím, že vím, že na to může přijít nějaká negativní zpětná, což je mi jedno, jakoby prostě názor na mě jako někoho ostatního na to, že prostě to mám takhle, takže jako co já s tím? Co já s tím? Takže, ale počítala jsem s tím a hlavně já jsem to vlastně tvořila a sdílela, když já už jsem s tím prostě byla v pohodě a vyrovnaná takže jako jsem si s tímhle moc hlavu nelámala.
Máš pocit, že český ženský nebo že ženský sportovní prostředí se jako posunulo od té doby někam? To téma je jako víc běžný, nebo vlastně jsme neudělali žádný krok někam? Jo, no, to je jako těžký téma. Myslím si, že moc ne. Já totiž, já nejsem v tom, ale vlastně, že tak na poslední případ byl Kuba Jankto a taky nemám pocit, že jsme se někam jako ultra posunuli jako společnost. Já teď právě přemýšlím, kdo takhle z toho sportu třeba takhle šel do nějakého veřejného coming outu. Já vím, že Kuba Jankto, že to bylo, to bylo i na ČTčku. Já jsem se k tomu vyjadřovala i na ČTčku. Ale tam se ho hodně zastávali jako kluby, celý svět, že je to taky taková rarita, že chtěl jít jako příkladem, podpořit to. Myslím si, že to byl jako hezký krok, že se mi třeba tyhle coming outy u chlapů hrozně líbí. Teď třeba to Hity Valery, ježiš, to miluju. Několikrát, zatím jenom jednou. To je perfektní, jako fakt nádherný. Takže bych jako i pro ty chlapy si říkám, že to musí být hrozně těžký, který to mají prostě takhle. No hlavně to statisticky nevychází. Prostě nevychází, aby to jako právě. Jakože v NHL se vyautoval jeden chlap za celou tu Já historii. chápu, jako, že si to soukromí chtějí držet prostě pro sebe, že proč by to prostě měli sdílet s celým světem. Tak jako nezávidím jim to, jestli to v sobě prostě dusí, ale jestli jsou s tím třeba v té kabině v pohodě, nebo jako celkově v pohodě, tak fajn, doufám, ale myslím si, že to jako by to prostředí na ně má dopad, že prostě jsou in the closet, jak se říká, před všema. Ale že spíš ne. Takže bych řekla, že spíš moc ne. Můj laický pohled je, že spíš ne. Můj laický pohled taky je, že spíš ne, ale u nás se bavíme. Ve světě to má velkou podporu. Jako Arsenal, Spurs, co jsem byla, v Americe kapitánky nosí duhový vlajky, vlastně jakoby na rohových praporkách máš duhový vlajky. Různý jako Pride, prostě tady věci, jakoby je to propojený, takže tam ta podpora je, to je hezký, ale tady v Česku to není. My jsme z Heated Rivalry jsme začali dělat kisscam na těch hokejích našich. Ale já jsem něco z toho viděla asi. Měli jste tam nějaký kluky? Ne, na ně míříme kam. Jenom na kluky. Já normálně, ale dáme kluky. Ten poslední video udělal asi 7 milionů views. Prostě asi jo, já jsem to viděla. Obletěla to půl planety. A je to funkční koncept a samozřejmě začali tam chodit lidi teďko a vlastně čekají, že jako mají naskočil ten trend tady ten a čekají, chodí, že se tam ty kluci budou líbat. Richard Wagner tam teďko byl, který čte tu Heated Rivalry knihu, audioknihu. A tam vyráběl nějaký obsah. A myslím, že zrovna ten náš projekt, tady ten univerzitní sport, že je tomu právě otevřený, no, že to jako mladá cílovka, všichni jsou s tím. Jo, jako, s tím trendem všichni viděli seriál, všichni z toho byli úplně odvařený. Takže jako parádní, to se mi hrozně líbí. Takže můžete udělat nějaký takhle marketing u nás na ženském fotbale, něco takového. No a jak to probíhá dnes? Můžeme udělat kisscam někdy na Edenu třeba. Ten fotbal je v tom těžký, protože ty nemáš, jak seš venku. Já jsem měla celou dobu zalehlý uši. Tak až teď mě slyšíš? Jo. 50. Já ti tady celou dobu odezírám z rtu. Tak snad odpovídám nějak. Jak to, protože ten fotbal, zase náš pohled, ten fotbal tohodle typu, a teď jenom zase, ať to nevyzní blbě, na který jako nejdeš primárně za sportovním zážitkem, jo, což já to jako říkám, že i na ten univerzitní hokej vždycky existuje lepší hokej v Česku, na který můžeš jít jako kvalitativně, než je univerzitní hokej. Tak zase vždycky existuje asi lepší kvalitativně fotbal, než je ženský fotbal v Česku. Tak vlastně hraješ hrozně s tím prostředím a ten fotbal má strašnou nevýhodu v tom, že jsi jako venku. A vlastně nemůžeš ty lidi si zavřít do nějaký hezký svojího prostředí a udělat to jako, přidat tomu eventu něco jiného. No, což potom, když tam je 6 000-7 000 lidí na tom megastadionu, tak je to vlastně strašně náročný tohle to jako udělat. No. Ale a jak to dneska funguje? To je normálně jako, to je pod LFA? Ještě jednou? To je pod LFA, jako ta ženská liga? To je... Nebo ligovou fotbalovou asociací? Nebo to má nějakou vlastní? Já nevím. Ne, to je, já nevím. Nebo to vede Fatscher? Nebo jak to je? To je pod Fatscherem. Jo. No, Fatscher.
Teď jsem z toho byla zmatená. Večer a Fortuna jako sponzor. No. A právě nevím, jestli to jako vedel LFA, nebo ne, tak si to asi dozjistíme. Tak teď si nejsem jistá. Teď jsem tady jako za to, ale nevím. No ne, že Lhala bych. Ten koncept i od nás je třeba, že my jsme začali dělat jako ty top utkání napříč republikou. Že se zaměříš na pár utkání, které vyprodáš. A s tím jako vedle toho roste ta liga. No, že to je takovej... Takže děláte jakoby takový exibice. No vybereme vždycky jako derby. Typicky jako vyberete Sparta Slavia, nebo kdybyste dokázali udělat derby z Liberec Plzeň, co se dělá blbě, nebo Slovácko Liberec, co taky dělá blbě. Ale jakoby dalo by se to, ty zápasy by byly zajímavý, kdyby se to nějak jako hezky poskládalo a ten event se z toho udělal, tedy třeba po vzoru, tak jako to by šlo, no, ale nedělá se to. Takže počkej. No je to o tom musí asi někdo skočit a prostě zainvestovat peníze. Je to jenom o penězích. To tak. Je to jenom o penězích, o nápadu, o lidech. O lidech, no. Je to prostě o kapacitě. Který do toho budou mít drive, který to budou chtít dělat, který budou vědět, co mají dělat. A tam já mířím, protože za ty roky, co jsem v českém sportu, což já nevím, posledních 14 let, tak až na jako Spartu, Slávy, fotbalovou a taky občas velmi těžko, tak tu vlastně jako strašný podstav lidí ve všech jako kvalitních lidí, dobře zaplacených lidí, ve všech tady těch sportovně marketingových, biznisových pozicích. A vlastně nevím, jestli nám to nebude bránit v tom, že ten jako ženský fotbal, to jestli to prostě nebrzdí. No. Protože i ten velký fotbal furt jako trpí na lidi a to, že by ženský fotbal měl vyrůst, je závislí jenom na lidech a na penězích. Takže fakt někdo musí vzít koule do hrsti. Je to tak? A říct let's go a příštích 10 let se nic... No. A jedeme. A ty říkáš, já v tom budu s váma. A já tam budu. Má to potenciál. No. Víš, na co teď trošku myslím, tyjo, znáš ty kluky z Hodonína? No, to je top. To je hrozně super. No, to vezmeš nějakou takovouhle jako blbinku, viď, a jaký jsou z toho dosahy. A jo, tak musíte mít nějakou strategii zatím a nějakou jako přesně, no. Hele, jak už jsme tady řekli, musíme si sednout a musíme to vymyslet. Tak znovu opakuji, jenom až když dostanu schválení od českých fotbalových fanoušků. Nelituješ, že nejsi já ti ho zařídím. Nelituješ, že nejsi herečkou? Nebo ještě prostě máš v hlavě někde vzadu, že jednoho dne bude Bára herečka? možná v 50. Jo? Ne, tohle tam nemám. Já vlastně jsem byla hrozně spokojená, že jsem si dělala ty svoje YouTubeové videa, tam jsem se vyřádila, vlastně jsem díky tomu dostala příležitosti takhle k filmu. A tam mi došlo, že to asi není úplně to, co bych chtěla dělat, protože jako za prvý na to nemám ten skill, nejsem na to trénovaná a je to dost náročný. A ty YouTubeové videa v té době byly tak pohodlný, že jako jsem byla spokojená, že jsem YouTuberka. Koukáš někam do světa i v rámci YouTube? Jakože sleduješ? Teď moc ne, málo. A dřív bys si začínala? Dřív jsem koukala hodně. Jo, to jsem mluvila jako inspiraci jenom v zahraničí. A teď teda moc ne. Teď jsem koukala pro inspiraci, protože taky pořád jakoby scháním nějaký koncepty, které by mě ladily. Tak jsem koukala teď na nějakého golfistu, teď nevím jméno, ty určitě budeš vědět. Nevím, ale... Ten si vybudoval masakr kanál. Miluju golfový kanál teďka. Jo, můj celý Instagram je jenom golf. baví, nebo tenis. Miluju to, že profesionální vlastně hráč dělá jako nějaký ty challenge, má tam hosty a měl tam hrozně odběratelů, randall views, něco takového by se mi hrozně líbilo dělat. Ten golman v Wrexhamu, tak kdy si dal, že golfový kanál. Ty miluju, má jo. Jak se jmenoval? Ježišmarja. No ne, oni jako vzali takový ten... Wrexham si říkal, ale. No, ale oni potom vzali ve své druhé sezóně vzali nějakého 40letýho a teď já jsem mi úplně ale jo, oni ho vzali z Premier League, ne? No, ale on už byl jako retired, vzali ho z Premier League. Ben Foster. A on vedle toho si založil golfový kanál. Fakt? A jede golfový kanál na YouTube jako kráva. No, ale teď jak to říkáš, tak mi to tam skáče, no. A nevěděla jsem, že je to golf. No, takže... No a zase zpátky k tomu. Říkala si, že jsi jako... PSG si byla komfortní s tím natáčení, v Arsenalu ne tolik. A teď tady sedějí prostě, já nevím, Trent nebo někdo, takový ty mladý kluci, tak chodí jenom streamů na Twitchi. Kluci, co hrajou za Real Madrid, kluci, co hrajou za Bayern Mnichov, takový ten Kanaďan Davies, ten normálně jako streamuje. Zase bych chtěl říct, že si předběhla jakoby celou tu dobu. A tím, co se to stává normou, to je divný. tak ty říkáš, já už to jakoby... Já už jsem to udělala. Já už jsem to udělala. Já už to mám hotový, tak si to užijte.
Ale ještě jsem nestreamovala. No? To si nemyslím, že je úplně moje pole, ale možná bych to mohla zkusit. Protože to je asi jediná věc, kterou jsem ještě nedělala. Já ti pak jednu nabídku řeknu. Tak jo. Ne, ale že zase ty jsi přišla do toho světa vlastně, který prahne po sportovních tvůrcích. Mm-hmm. Byla jsi tam jako sportovní tvůrce a ty říkáš, nejsem v tom komfortní, zatímco celý ten svět už je s tím víc a víc komfortní. Já tam byla vlastně v moment, kdy to ještě nikdo nedělal. Jestli není škoda se na to vykašlat teďko. No, je to škoda. Já si drbu vlasy na tom, jako trhám vlasy každý den, že by to něco chtělo. Že by to chtělo nakopnout. Protože je tam toho hrozně moc, co se dá dělat. Já bych to jenom potřebovala, aby mi to někdo naplánoval. Je to tak. Já tak na tebe tady koukám, víš? Co tě baví mimo fotbal? Když mimo fotbal a tvorbu, tak co dělá Bára Votíková? V off-seasonu? V off-seasonu, v opravdém off-seasonu. Co teď prostě budeš? Teď jsem tady lidem urvala uši. To tam Kuba to vyřeší. Kuba to vyřeší. To je všechno možný, no záleží. Teď třeba se věnuju trávníku. Dneska budu muset posekat. Už jsi prostě vertikutátorovala? Ne, to jsem nedělala. To jsem ještě nedělala, zatím jsme to zkoušeli bez toho, zatím jsem jenom zasela. Pohnojili jsme, máme to hezký zelený. Je to prostě golfový trávník úplně? Ne, to není. To jsme daleko. Ja. Možná příští rok potáhneme jako úplně nový koberec. Máme to trošku takový... Z Edenu vykopnete. Ideálně. Nebo Peťovi v Měcholu pak řeknu, jestli by dal kus vápna, že bych si ho dala na zahradu. No, dělám všechno možný podle času a energie, no a takhle, když není fotbal, tak se věnuju sportu. Včera jsem byla na tenise, rozdrtila jsem svou kámošku Déňu Madejovou, tímhle jí zdravím, ve čtvrtek jdeme znova, padel. Padel tě nechyt ještě, chytě už? Párkrát jsem byla, ale zatím jsem do toho úplně nespadla. Wakeboardy, mám ráda vodní sporty, to miluju, na hostíku tady v létě. Tak všechno možný. Jsi sportovec tělem i duší. Jo, jsem. A kritička filmů. Tak doporuč nějaký film tady. Poslední, co jsi viděla? No, Ďábel nosí Pradu. Jo, asi dvojka byla. Dvojka byla. Stojí to za to? Jo, bylo to fajn. Hezká uzávěrka vlastně, nebo jako dobrý pokračování jedničky. Já miluju Meryl Streepovou. Já jediný, co jsem viděl, byl nějaký mím s Meryl Streepovou, kde ona řekla, že to chce dělat, ale že chce double. Já taky. A já hned jdu. To je královna. No, takhle se to dělá. No, ještě, že to řekla. Tak až PSG prostě napíše teďka v létě, hele, chceme tě, tak ty řekneš, hele, pohodě, double. Přesně, dejte mi papír, já vám to tam napíšu. A když to nesplníte, tak nikam nejdu. A to už jsou zase pro nás lajky v ženském fotbale, to už jsou hezký peníze, jakože PSG, Arsenal, Spurs. Jakoby ani bych asi neřekla, že jsou to jako hezký peníze. Arsenal, jo. No, jakože life changing money to Arsenal, jo, určitě ne. No. PSG bylo fajn. Já vlastně mám ještě do toho sponzora Adidas, tak ten se taky hodně vlastně moje výplata od Adidasu se taky odráží od toho, v jakém klubu jsem a kolik toho odehraju. A když jsem byla v Paříži, tak to bylo fajn, to bylo hezký. Jo. Protože je to jakoby v těch áčkových týmech, tam se to řadí tak různě, tak ale to obecně prostě tvorba tě vydělá víc než fotbal. Jakoby za celou tu dobu, kdybych to napočítala, tak jsem si vydělala víc za tvorbu a za socky prostě než za fotbal. Asi jo. Ale jedno bez druhého by nešlo. Nešlo. Dá to prostě krásně ruku v ruce. A šla bys do toho znova? Jakože ten... Jestli bych to udělala kdybys byla prostě 15letá holka. Určitě. Jo? Určitě bych do toho šla znova, neměnila bych, jenom bych to asi zkusila udělat trochu líp, no. Co to znamená? No, tu tvorbu asi bych zkusila dělat líp. Že vím, že si říkám, že kdybych si na to třeba vzala lidi, víš, kdybych to nedělala celý sama, to je prostě věděla bych jako, ale já nevěděla. Tady jsou jedni z nejlepších, tady všude kolem jedni z nejlepších českých tvůrců YouTubeových. A to stigma z nich vymlátit, že jakoby ten střih je, jako normální divák nepozná, jestli to střiháš ty anebo někdo jiný. Že si můžou uvolnit, že ta jejich hodnota je v tom, že vůbec chtějí vystoupit před tu kameru. A ne to, že zatím prostě stráví 40 hodin. Pak, že tam chceš mít ten svůj podpis, protože jinak to není osobní, když to já nesestříhám a ten nápis tam k tomu nenapíšu. Je to hezký v tom startu.
Protože na tom jakoby, je to stejné, jako když budeš jakoukoliv jinou firmu, že ty si tím musíš vším projít. A musíš všechno si vyzkoušet, všechny ty pozice, abys věděl, když potom někomu deleguješ, že teda když deleguješ něco tamhle střih, tak víš, co to normálně znamená, kolik to stojí peněz a času. Ale v rámci tvorby je to vlastně největší posun je tohle, no, že jako odevzdáš tu část sebe někomu jinému. Už máš ten balíček a víš prostě, co ten někdo má udělat za tebe. No. A já jsem to asi pořádně nevěděla, víš, co chci, že jsem to neměla jako tak dobře uchopený, abych to mohla předávat. No dobře, ale hele, udělala jsem svoje maximum v té době, myslím, že s tím, co jsem měla a myslím si, že jsem obstála. Myslím, že velmi dobře. Kdyby teda, pokud se na to kouká nějaká tady 10letá malá Bára a říká, chtěla bych být fotbalistka nebo tvůrkyně, tak co jim říkáš taky holčičkám, co za tebou chodí a vlastně by chtěli být jako ty. Jak to je ten vzkaz? No, ať prostě dělají to, co chtějí. Jestli je to fotbal nebo natáčení, ať úplně kašlou na to, co si prostě ostatní myslí, ať kašlou na předsudky. Třeba s fotbalem bych chtěla říct, že ať jakoby kašlou na to, že ty podmínky zatím nejsou takový, ale že prostě ta budoucnost v tom sportu je, ta kariéra tam prostě bude, ta generace, která teď začíná, prostě, který to mají celý před sebou, tak v tom udělají kariéru a ať prostě hrajou a pokračujou. Pustím to svým dcerám. Asi tohle. Tak se na to moc budeme těšit na off-seasonu. Já se budu hrozně těšit. A doufám, že se někdy uvidím s tvýma malýma. Hele, já přijedu na první ročník kempu Bárovotíkova. Příští let. Na to si konečně dáme pěstičku. To se moc těším. Držím od palce. Nemáš před sebou jednoduchou cestu ještě v rámci propagace ženského fotbalu v Čechách. Ale myslím, že to je spousta lidí, co ti s tím rádi pomůžou, když je dostatečně chytnej za flíger. Určitě. Děkuju moc, jako bylo hrozně hezký si o tom takhle pokecat tady. Myslím si, že jsem si o tom takhle nepokecala nikde ještě. Hele, kdykoliv znova. Tak moc děkuju. Díky moc vám a 13.6. se vidíme na off-seasonu a myslím, že i někde jinde v rámci celého tady sportovního prostoru. Díky moc.